Knihy Dobrovský uvádí Dovčas knihou. Už blíží se čas, kdy volá nás pláž. Možná hory, na kole pálava nebo chata v Jizerkách. Je to tvoje léto a ty ho znáš. Jednu pravdu však dobře víš. Pouze s knihou můžeš Dovču mít. Skvělé knížky do batohu, na dece číst na pohodu. Kniha je náš letní styl, moc dobře jsi to pochopil. Dovče a létu zdar. A nezapomeňte, že nejlepší letní čtení najdete u nás, v knihy Dobrovský.